Hvězdicovou jízdou primátorů tří statutárních měst Prostějova, Olomouce a Přerova vyvrcholil v sobotu 18. září Evropský týden mobility. František Jura, Miroslav Žbánek a Petr Měřínský se společně s dalšími cyklisty vydali z jednotlivých měst do společného cíle, ke splavu v Dubu nad Moravou, kde na ně čekal kulturní program i občerstvení. No, já jsem to zvládl úplně v pohodě, my jsme jeli tak jako opravdu na pohodu, spíš jsme povídali a byla to taková dobrá atmosféra. První zastávka byla v Kralicích na Hané, tam nás čekala paní starostka, takže takový malý připítek. Pokračovali jsme do Biskupic, tam nás také čekali další kolegové. A pak jsme jeli na Klopotovice, Věrovany a z Věrovan na Dub a nakonec Bolelous. Takže taková příjemná, opravdu příjemná pohodová trasa. Jelo se nám úplně krásně, počasíčko nádherný, dobří lidi, popovídali jsme si po cestě, bylo to příjemné. My jsme dorazili nakonec třetí, protože jsme museli nechat Přerováky, ti už opravdu nemohli, tak jsme je nechali, ať nás předjedou a ať mají čas se vydýchat. Takže jsme je nechali, ale přijeli jsme zároveň s Přerovem a pak jako musím říct, že úplně v pohodě. Ten program určitě bude pěkný, je vidět, že teda každým rokem narůstá těch atrakcí a narůstá jakási popularita, takže doufám, že to bude pěkné. Účelem akce setkat se, popovídat si, říct si o problémech, naznačit to, co bychom mohli dělat lépe. Myslím si, že je to takový příjemný přátelský setkání. Hvězdicová jízda primátorů se uskutečnila letos podruhé. Vloni se kvůli koronaviru nekonala.